Ahoj, vítejte na kanále GamesIllusion.cz. Já se jmenuji Jarek Tomán a vedle mě sedí Jirka Žežulka. Na tomhle kanále bychom chtěli natáčet hru FIFU, Lotra a Dotu 2. Budeme zde také natáčet vlogy, pranky a vtipná videa. Tak a teďka rádoby rozvrh. Jednou za 14 dní bychom chtěli vydat prank. Jinak hry, vlogy a ostatní videa bychom chtěli vydávat pravidelněji. To by bylo asi všechno z prvního videa. Uvidíme se příště a čau. Ahoj.